Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na batoh, který mám velice krátce, bude to takový rychlý představení batohu. A řeknu vám, odkud ten batoh pochází, kolik jsem za něj dal, jaký byly peripetie s tím, jak jsem si ho upravil a ještě jak ho upravovat budu a proč jsem si ho pořídil. Jedná se o batoh, který mám na zádech, je to batoh britský Bergen 1942 pro jednotky Commandos a jim podobnou verbež. Jdeme na to. Já jsem odjakživa jsem táhnul k takovým těm jednotkám, jako jsou průzkumáci, různí výsadkáři, komandos a další. A hodně mi zajímala historie těchto jednotek, samozřejmě zbraně, vybavení, taktika, kterou používali. A fakt už od malého prcka jsem toužil být britský komandos. Samozřejmě něco málo z těchto dětských snů jsem si splnil, ale na další věci už jsem dost starý. Každopádně posledních pár let s různýma kamarádama pořádáme akce, kdy chodíme v dobovým, nebo co nejbližší výbavě k té dan době nebo k tomu dalýmu, co koho baví. Takže chodí s náma lidi, kteří chodí v německých uniformách, britských, amerických, francouzských, anebo v uniformách československých legií. A mě to baví, tohleto. Většinou ty lidi jsou takový, že se snaží mít všechno dobový, mít všechno originál. Já to zase úplně nemusím mít, ale snažím se alespoň trošku přiblížit takový tý historický podobě, co ty borci v tu danou dobu nosili nebo používali. Já jsem měl nějakou rozsáhlejší sbírku vybavení a před x lety, když jsem stavil, tak jsem 90% toho prodal. Já jsem potřeboval peníze, nebylo to kam dát a byla taková situace, kdy radši jsem to otočil a teď některých věcí lituju, ale pomalu se dostávám k těm věcem, který jsem vždycky chtěl. A jednou z těch věcí je britský Bergen pro Commandos. Kdo zná britskou armádu, ví, že tyhle ty batohy nebyly tak rozšířeny jako klasická velká polní, taková ta krabice. Mám ji tady, ukážu vám ji za chviličku. Velká polní. Nosil jsem to v kombinaci ještě s celtou, s čutorou, kukrákem. Prostě občas jsem chodil takhle a bylo to na léto takový jen tak tak, protože jsem se do toho nedokázal zabalit s nějakou pohodlnou výbavou. A vždycky jsem strašně trpěl, proto jsem rád, že můžu, někdo se blíží, můžu přesedlat na britský Bergen. To je vše. A sehnat sehnat historický originál z války ve stavu, aby se dal nosit, je strašně těžký. Já jsem pár kousků viděl cenově od 6 do 12 tisíc a ani ten za 12 nebyl v pohodě. Měl kůži steřelou, popraskanou, protože byl dlouhodobě skladovaný, byl různě prokousaný a musel bych ho opravit tak, aby se dal používat. A to jsem úplně nechtěl, protože se mi do těch historických originálů zasahovat nechce. A proto jsem zvolil kopii. Zvolil jsem kopii z britské stránky SOF, určitě dole hodím odkaz. Soldier of Fortune mají stránku, kde se zabývají samozřejmě nějakýma těma historickýma kopiema, jsou tam i originály, ale i moderníma armádama, ale najdete tam britskou, japonskou, indickou, americkou i německou armádu a jsou tam různé repliky, i originály, ale spíš je to obchod jako zaměřený na ty repliky moderní a musím říct, že mi to překvapilo, že fungují svižně a že ten batoh vypadá opravdu dobře. Kdybych to nechtěl na používání, na nošení,
tak bych, jenom na výstavku, tak bych asi volil ten originál historický, našel bych si co nejlepší stav a měl bych ho někde na zdi, nebo ve sbírce, na figuríně nebo tak. Jak jsem to už kolikrát viděl, ale já ho chci nosit, chci ho používat na čundry, na takovýhle ty historické akce. A proto jsem šel do téhleté kopie. Je udělaná pěkně, z kvalitního materiálu, jsou tady dobové přesky, dobové popruhy. Je to, dá se říct, na 99% se přibližující k tomu origoši. Barva byla dost světlá a já mám rád větší odolnost věcí, co mám do přírody, a proto jsem ho navoskoval. A teď vám tady pojede pár fotek, jak to vypadalo před voskováním. Ono i to světlo tady trošku to jakoby přisvětluje, ale ten batoh pěkně stmavnul, stvrdnul. Jsou tady 2 až 3 vrstvy, na kapsách jsem dal 3 vrstvy a na spodku vosku od festovních věcí. Já už jsem s ním voskoval lecos, ale tenhle ten bagel navoskoval proto, protože ta bavlna, ona sice funguje tak, že zmokne, nasákne vlhkost, stvrdne a už další vodu nepropustí. Ale to já nechci, protože za první se ten batoh špiní, za druhý stěžkne. A radši volím tuto voskovanou úpravu. Chápu, že to za druhý války nemohli voskovat, protože by to byla pakárna voskovat. Nebyl na to čas, prosím. Batoh má kovovou konstrukci. Říká se tomu Bergen, nevím, jestli to přímo pochází z nějakého norského modelu. Tak moc do historie nezasahuju, ale možná, že někdo přesně tu historii zná a řekne mi. Takže je tady kovová konstrukce, podobnou mají batohy 20. 30. let z Francie, z Rakouska, z Německa, ze Švédska, z Finska, z Norska. Prostě je to takový horský batoh, i Britové mají horský batoh podobné konstrukce. Je tady tahle ta výstuha, která vlastně obepíná ten kříž. Jsou tady nastavitelné popruhy, kombinace kůže a látky. Celkem dobře to sedí na zádech, jenom pro ty objemnější, kteří mají tady uloženou energii na cesty v podobě bůčku, tak je potřeba, aby si tu konstrukci trošku roztáhli, protože tyhle ty části tady tlačí, ale stačí to položit na zem a pomalým tlakem si to roztáhnout, jak potřebujete. Každopádně na tom je zavěšený, pojištěný na určitých místech pytel, který je v exponovaných místech právě prošitý kůží. I z druhé strany jsou podložky kožen, i nejty jsou podložen kůží, což je fajn, protože to lecos vydrží. Pytel, taková hrubější látka, ale za druhé války měli ještě hrubější. Já jsem ten originál nikdy nedržel v ruce, takže nemůžu porovnat, jak hodně blízko je to tomu origoši. Každopádně tím voskováním to stvrdlo, stuhlo a je to pevné a bude to odolné. Tak, ze spoda jsou popruhy, já tady mám smotanou americkou deku vojenskou, ale ještě ji zabalím do nějaký celty, ale tu jsem teď nevyhrabal. Pak je tady takováhle větší kapsa. Tohle zapínání mi zabije, musím to trošku začistit. Jsou rozklepané nejtky a jsou tady ostrý hrany. Ne, že by se něco prořezalo, ale prostě při té manipulaci je to takový složitý. Ta kapsa má zip a je celkem velká, vejde se tam do toho i dost jídla. Pak jsou tady kapsy na bocích, opět veliký, vejde se do toho kamera, vejdou se do toho nějaký piva, vejde se do toho možná štangle salámu. A všechny tyhle ty lemy jsou počitý kůží, což je fajn. Na druhé straně to samý a je tady mraky takovýchhle uchytů, průvleků. Jo, dejme tomu, jich je tady třeba 8 nebo 10, který jsou nejtovan a ještě prošitý na nějaký provázek nebo popruh. Já mám ještě tyhle ty popruhy zvlášť. Tyhle popruhy tady předního víka jsou dost dlouhý. Přemýšlel jsem nad tím, že je zkrátím aspoň o 30 cm. To si ještě rozmyslím. Oni to měli delší, protože pod víko strkali třeba přilbu nebo smotanej jerkin a prostě další věci, co tahali sebou. Takže to si ještě rozmyslím, jestli to budu zkracovat nebo ne. Každopádně tady nahoře byly našitý takhle silný, asi půlmetrový popruhy. Právě kdybyste si pod to víko chtěli dát deku nebo nějakou plachtu, tak se to tam dalo přivázat. Ale proti originálu, kde tady byl průvlek a dali se sundat, tak tady průvlek není. Bylo to tady natvrdo našitý. Přemýšlím nad tím, že v práci nechám od holek z tohohle materiálu, který jsem koupil někde,
si tady nechám našít právě kousek, aby se tam dalo něco provlíknout, ale uvidíme, jestli to využiju, abych zbytečně to nešil. Tak, tady nahoře je očko, tam si dám určitě popruh kožený, protože na nějaký to nošení to bude potřeba. Když povolím to víko, to všechno ještě stuhlí. A teď kord, když jsem to navoskoval a jak jsou nějaký 2 stupně nad nulou, tak je to tuhý. Každopádně ono se to pěkně ochodí. Tak, je tady dvojitý víko. Jedno víko hír, to zakrývá úplně ten vstup. Stahování tady bylo jenom provlečená šňůrka, já jsem se dal ještě koženej takovou koženou podložku, aby se to pěkně stahovalo, aby ten uzlík mi tam nezales. Možná, že to vyměním za kůži, kožený proužek, anebo za paracord tmavej, uvidím. Tady víko je dvojitý, pod tím je kapsa. Upozorňuji, že zipy byly takový tuhý, oni jsou kovový, řekl bych, že dobový. A musel jsem je navoskovat, aby jezdili takhle pěkně, jak jeden, tak druhý zip. Na těch originálech byly taky, ale měli tmavší tu kostru, nebo tu látku, která drží ten zip, ale zase na druhou stranu ten zip je kovový úplně stejně, jako byl ten Origo. Dovnitř mám tam narvan věci, každopádně je tady uzad velká kapsa, která je asi 30 cm na 35 hluboká, fakt u těch zad, abyste tam mohli strčit nějaký třeba těžší věci. A to je velká výhoda, já tam mám teď nastrkané nějaký nože, co budu testovat. A to je velká výhoda téhletý kovový konstrukce, protože ona umožňuje to tam ledabyle naházet a mít tam i tvrdý věci a do zad vás nic netlačí, protože za prvý to drží ta konstrukce a ta látka napnutá a potom vlastně tyhle ty popruhy jsou vyšponovan tak, že tam máte pár milimetrů, řekl bych klidně centimetr mezeru, aby to mohlo za prvý větrat a za druhý, aby vás ty věci netlačily, což beru jako velkou výhodu. Každopádně nic pohodlného tohle to není. Já jsem podobný batoh, víceméně podobného stylu, jenom trošku menší, bez těch bočních kapes, švédský armády z roku 39 měl, nosil, používal a nebylo to ono. Za prvý jsem potřeboval ještě víc úložního prostoru, třeba do těch kapes, což tady u toho oceňuju. A byl hrozně úzký, když jsem ho roztáhnul, tak mi prostě na těch zádech neseděl. Tady ta konstrukce je o nějaký 5 cm širší, takže pohoda. A kolega, ten jede zase americkou armádu a ten teďka na čundry pořídil horský batoh amerických jednotek a plánujeme duben, nějaký čundr, tak je tam nafotíme a porovnáme a myslím si, že bych mohl udělat nějaký video srovnávačku, kde budeme jednotlivý kusy toho batohu ukazovat, protože si myslím, že to na netu není, nebo minimálně ne v češtině a koho by to zajímalo, tak by to pro ně mohlo být zajímavé. Ty popruhy tlačí a ještě uvažuji nad vložkou, takovou vystlanou, vypolstrovanou, uvidíme. Tak, co mi zklamalo? Zklamala mi kůže, která je tady použitá. Na těch popruzích ta kůže je taková... Hele, nevím, jak dlouho vydrží. My šijeme batohy, šijeme z voskovaného plátna, šijeme z kůží a ta kůže je tam úplně o něčem jiným, ale taky vím, že ta kůže stojí prostě těžký prachy, proto i ten náš batoh je celkem drahej. A tady ta kůže na těch exponovaných místech, tak se mi zdá, že má tu povrchovku takovou tuhou, tvrdou, jakoby lakovanou. A to taky není dobrý, i když jsem to teďka nakonzervoval, tak to trošku změklo. Použil jsem na to konzervační olej na uzdy a na kožené věci. Tak uvidíme. A ještě jedna věc, která mi tady na tom vadí, je tahle ta kožená konstrukce, která je tam prošitá, ve které jsou provlečeny tyhle ty nosní popruhy. Tak ta konstrukce, jak je to tady vysekan, tak už po pár použitích je vidět, že jsou tam mikroprasklinky. Uvidíme, jak se to bude chovat. Možná, že to vydrží 50 let, možná, že to rupne. Každopádně jsem koukal, že stačí to vypárat, nahradím to pevnější kůží a přišiju to tam, byť třeba ručně, protože tam už se asi mašina nedostane, ale za pomocí šídla a dratve to jakoby bych dal dohromady. Uvidíme prostě, jak to vydrží. Takový rychlý seznámení s batohem Bergen britských komandos z druhé světové války. Vidíte, kecam a kecam a neukázal bych vám tu
polní, ale asi všichni budete znát. Jo, tadyhle jsem si udělal uzlíky, dal jsem si sem kůži, tam byla myslím, že z nějakého klobouku, aby se mi to právě nerozvázalo. Mám tady teda britský válečný opasek a mám tady na ukázku velkou polní, která je teda z hrubějšího materiálu. Mně by se i líbilo, kdyby tenhle ten batoh byl z tohohle materiálu, ale fakt jsem ten Origo neměl v ruce. A podle obrázku to prostě nepoznáte, jestli ten materiál byl takovej nebo nebyl. Každopádně je to takováhle krabice. Zabalím se do toho na letní čundr, ale musím mít jídlo ještě v sumkách. A popruhy stavitelný úplně debilně, musíte si to nastavovat a hodit na záda, když to nesedí, tak to zase přehodit. Dá se na to připnout víceméně jenom celta pod to víko a je to takovej prostě nic moc batůžek. Tohle to je myslím, že rok 42, ukáž, co tady mám. 43 popruhy a 42 ta brašna, někde jsem to viděl. Ne, ta 45 brašna, kecám. Má to přejímací značky, je to Origo, ale já jsem s tím byl párkrát, protože mi to prostě vadilo. A nosil jsem spíš toho Švéda a vždycky jsem toužil tady potom po té velké kysně, po té velké almaře a na teď konečně mám, tak uvidíme, jestli se náhodou nevrátím zpátky tady k tomuhle tomu batůžku. Každopádně, kdybyste ještě někdo měl něco, co se týká britské armády druhé války nebo po druhé válce, jakoukoliv výzbroj, výstroj, klidně mi napište do mailu a nebo prostě do nějakého vzkazu nějakou nabídku, protože jsem si říkal, že bych rozšířil tu sbírku. Nepotřebuji mít úplně všechno, ale je pár věcí ještě, které nemám a které bych chtěl rozšířit a který bych chtěl sebou právě na takovýhle ty skoro autentický military akce tahat. Není to úplně autentický. Kulich nemám autentický, svetr nemám, jerkin je belgický, tuším z nějakého 60. roku, ale prostě snažím se, aby to bylo co nejvíc tomu podobné. Doufám, že se na mě nevrhnou living history fašisti, který prostě různě jsou po skupinách trampských a outdoorových a military, kde prostě jebou člověka, když nemá nějaký ten doplněk originál. Ale mezi náma já ty věci tahám, tenhle ten svetr tahám víceméně celou zimu. Jerkina mám v batohu a když fouká vítr, tak a nechci se oblíkat do bundy, tak si hodím toho jerkina, protože to je super výstrojní součástka. A používám to, nemám to na okrasu, kdybych to měl na okrasu, tak samozřejmě budu investovat do těch originálů, ale já to mám na používání. A co si budem povídat, ty věci z války už jsou hodně jetý, za druhý jsou hodně drahý, za třetí nejsou a za čtvrtý, když se vrátím k tomu, že jsou jetý, tak ty kožen věci jsou, jak nebyly naimpregnovan 70 let, tak se prostě rozpadají a po prvním dešti, po prvním vandru, nechcete, aby se vám rozpad nějaký historický Origo. Tak, to je vše. Já vám děkuju za pozornost. Já jsem ten batoh voskoval, vůbec jsem neplánoval, že budu točit tohleto video. Chtěl jsem natočit pracovní video právě týkající se impregnací na plátěn věci a říkal jsem si, hele, když už ho mám tady nabalený, oblečený, tak proč prostě neukázat. Mám strašně málo takových těch unboxing videí nebo videí, kde věc mám krátce. Přiznám se, tenhle ten batoh mám 14 dní a byl jsem s ním 8x. 8x na nějaký lehký trase, maximálně jsem s ním nachodil 70 km, takže ještě ho nemám pořádně vyzkoušený. No a za nějaký rok, dva, myslím si, že budu schopen k tomu něco víc říct. Tak, to je vše. Děkuji za pozornost. Jak jsem říkal, pokud máte něco Origo z války, hoďte do mailu nabídku. No a já se budu těšit u příštího videa zase. Ahoj.